Posledním krokem v našem řešení bude jaksi zapsání té výsledné, toho výsledného evolučního operátoru, který by ale neměl být pro psí i, ale pro psí. To znamená, že my musíme sem ještě dát normální evoluční operátor dopřední, který nás převede z interakčního obrazu do toho původního obrazu. Tak, tohle to můžeme teda rozepsat, že je to U0T0 krát tady tenhle ten náš evoluční operátor, který jsme získali předtím při práci s interakčním obrazem, a tady bude psí T0. Takže tohle to všechno, co stojí před počáteční podmínkou, dohromady bude dávat na naši hledanou exponenciálu, časově uspořádanou exponenciálu toho problému. Nebo lépe řečeno, tady máme tu časově uspořádanou exponenciálu, ale tady budeme mít celkový evoluční operátor toho problému. Tak teď, jak na to? Nebo jsou tady nějaké záludnosti? Je tady jakási záludnost, a sice ta, že pokud bychom, že my potřebujeme ještě tady dokonstruovat konečně tu exponenciálu, protože tady máme nějaké skokové funkce. Ano, mohli bychom říct, že tedy jako není to, že teda skoková funkce na nultou je 1 a tak dále, ale my bychom chtěli ještě přece jenom trošičku rozdělit ten časový vývoj, který tady v tomhle případě začíná až od TP, od toho vývoje, který vede z T0 do TP. Takže to uděláme následujícím způsobem. Představíme si, že teda rozepíšeme si prostě tenhle ten výraz tady. Je to U0 TT 0 1 plus suma přes n od 1 do nekonečna. A teď si sem rozepíšeme, jak vypadá k na n. To není, to je něco samozřejmě velmi jednoduchého, ale ten výsledek je docela zajímavý. Tak k s vlnovkou jsme řekli, že je u t 0 tp k u t p t 0. Takže když je budu násobit n mezi sebou, zkusme třeba jenom 2, tak musím dostat u, ono tady tohleto je teda u na minus první oproti tomuhle tomu u, takže pojďme to tak označit. A tady dostávám zase u na minus první k u. Takže všechno, co se vyskytuje uvnitř, se vykrátí a já dostanu zvnějšku obložené tady k na druhou, obložené u na minus první ut. To znamená, že i tady musím dostat, něco na tenhle ten způsob, takže tady musím dostat, řekněme, necháme tam to, tu skokovou funkci na entou, t minus tp, ale tady musím dostat u 0 t 0 tp tohle není u 0, to je nějaké naše u. Krát k na n u t p t 0. To je, a ono je to vlastně u 0, když si to tak vezmeme. Ano, musí to být u 0, protože to je časový vývoj pouze s tím neporušeným Hamiltoniánem. Takže tohle to tam dostaneme. A pochopitelně děleno n faktoriál, to je tady odsud.
a ještě tam někde musí být, a to si napíšeme třeba sem 0, a zase to mínus je na entou. Tak a tohle to působí na psí t 0. Tak, takže je tu vidět jedna důležitá věc. Tenhle celý operátor, jelikož tady tohleto u 0 si můžeme rozepsat jako u 0 od tp do t krát u 0 do od tp, teda od t 0 do tp, můžeme si ho rozdělit na 2. Tak vidíme, že celý ten operátor působí tak, jak bychom očekávali, bez jakékoliv bez působení nějakého vnějšího pole nebo bez působení téhle interakce na ten stavový vektor T0. Takže nám ho vyvine do nějakého stavu v čase TP. Takže tady můžeme rovnou napsat psi TP s tím, že psi TP je rovno u 0 TP T0 na psi T0. Tak a pak už bude působit evoluční operátor bez tady těchto těch všech, bez tady téhleté části, tu jsme už zahrnuli sem, a budeme tu mít všude se bude vyskytovat U0 TTP, stejně tady je TTP, i v té jedničce se to vyskytuje, i tady na začátku se to vyskytuje, takže to můžeme pěkně všechno vyndat před všechno ostatní. Můžeme vyndat teda takhle, to T0 TP se tady v tomhle případě takhle požere a tady v tomhle případě jsme ho vložili sem, takže můžeme psát, že před vším bude stát T U0 TTP. A mezi tím už nám zůstal ten operátor bez evolučních operátorů a můžeme z toho tedy rovnou skonstruovat pěkně tu časově uspořádanou exponenciálu. A ještě navíc teda je důležité říct, že jelikož jsme se teď posunuli do času TP, tak časy, které jsou přípustné pro ten další vývoj, všechny mají kladné argumenty té skokové funkci. Takže skoková funkce tady vždycky dává jedničku, takže i té se můžeme zbavit. Já jenom tady naznačím, čeho všeho jsme se teda vlastně zbavili. Zbavili jsme se skokové funkce, protože teď už pracujeme s časy, které jsou větší než TP. Zbavili jsme se tady tohohle, protože to se požralo s touhle částí evolučního operátoru, a zbavili jsme se tady tohle, protože to jsme strčili do tady téhleté počáteční podmínky. Propagovali jsme věc, to všechno z psí T0 nebo z T0 do TP. Takže nakonec tady musí stát prostá exponenciála. Vidíte, že tam není nikde žádný časový argument, takže tady stojí teďka prostá exponenciála z e na, já jsem tady zapomněl, všude se mi zdá ten člen, který stojí normálně před Hamiltoniánem, to znamená minus i h škrtlé, máme tady minus je nula a máme tady ten operátor k, což je jenom taková ta převracecí matice. Takže to je všechno. Všechno, co nám tady z toho zbylo. A před tím vším musíme ještě napsat volný vývoj od T do T0. Tak, to je teda psí T. No a v podstatě bychom tady mohli napsat i znovu tenhle ten evoluční operátor, to úplně kompletní řešení by teda vypadalo teď tak, že bychom běželi, pokud tedy T je větší než TP, tak pak by to kompletní řešení vypadalo následovně, pardon, tady musí být T,
P. Jo, tady je T P, E na minus I lomeno H škrtle, nebo plus teda je 0 K U 0 T P T 0 a tady je ta počáteční podmínka. To je ovšem pro případ, že T je větší než TP a pro případ, že T je menší než TP, tak se nedostaneme k téhle interakci. Takže pro T menší než TP dostaneme, že je to jenom tahle ta část. To znamená U0 T T0 Psi T0. Semhle do téhle druhé části můžeme zařadit i, nebo mohli bychom tam zařadit ten čas TP, pokud předpokládáme, že k tomuhle skoku dojde jaksi v nějakém čase TP plus, prostě v nějakém čase okamžitě za TP. Takže tím jsme jednak ukázali jeden konkrétní výpočet časově uspořádané exponenciály a za druhé jsme ukázali, jak by vypadala taková ultrarychlá rezonantní excitace dvouhladinového systému. Našli jsme operátor, velmi zajímavý operátor, který nám umožňuje excitovat excitovat nějakým ultrakrátkým pulzem ten náš systém. A protože, jak říkám, vždycky jde o to, s čím porovnáváme, tak velmi často takováhle excitace skutečně odpovídá dobře fyzikální situaci. A v příštím videu dokončíme tenhle problém tím, že se podíváme, jak tenhle ten operátor excitační vypadá.